Oh,
Předtím jsme se rozhodli, že tady poděkujeme pořadatelům z časopisu Křivák, které máme křest, a my jsme byli poprošeni, aby jsme ten časopis pochvíli. Děkujeme celý kruh v partě za tenhle koncert, za ten skvělý časák, za to, že to mám fotku přes celou stránku. Dám si ji na hajzl. Možná i na hajzl v práci. A když... nám říkali o tom, aby jsme poštili ten časák, tak říkali, že bychom dělali, co chceme, ale že to nesmíme zapálit. Jenže... co se dá dělat? Zároveň ještě dva soudy, kdo chce být bohotelný časák, jak se můžu. Pane Kosky, svobody.